Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Prohlížím. Opět vidím zvětšenou část číselné osy od 50 do 100 a vidím, že všechny znázorněné příklady mají za výsledek celou desítku. Jsou to příklady 65 plus 5, 75 plus 5, 95 plus 5. Ve všech příkladech vidím 5 plus 5. Je to i zde na znázornění. Tady také. 5 plus 5 rovná se celá desítka. Čili 65 plus 5 také uzavřeme desítku, ale tu sedmou. 70. 75 plus 5, uzavřeme desítku, rovná se 80. 95 plus 5, rovná se, uzavřená desítka je přímo celá stovka, rovná se 100. Jdeme na číselnou osu. Tak co pak tady máme? 87 plus 3. 87 plus 3. 7 plus 3 je 10, čili uzavíráme desítku. Plus 1, plus 2, plus 3 rovná se 90. 68 plus 2 rovná se 70. 82, 88, pardon, plus 2, 90, 96. To je 86 tady. 96 plus 4, 1, 2. 3, 4, rovná stovka, rovná se 100. 28, to už je tady, plus 2, rovná se 30. Rozumíte? Tak, vyzkoušeli jsme si to na číselné ose, dodělejte cvičení a já si myslím, že vám to půjde.